Jo lidi, jsme tu zpět. Tak, jelikož jsem si předtím líbil, jaký video nahradím, takže buď před předchozím nebo před nadcházejícím videu, jsem si napálil vatru kvůli testu maximálního výkonu a dostal jsem lehké drahy. Tesečko mi teda zaplapal mu rychle tlo. Tak jsem mu zeptal, jak se builduje. Vytáhl jsem starou vatu, co jsem mohl taky, ale mají nůžkama vytáhnete vatu prostě, jo. Ty vám ukážu, jak se vyvaluje spirálka, jak se dává nová vata. Zapnete, vyplete, vyfoukáte. Abyste ji měli suchou. Tak. Už ji mám suchou a musím ještě vyžalit. Dvakrát, třikrát. Haví se krásně, oprostitka do krají, což má být. Jo. A teď já vím, že mě hodně zkušených vaperů zabije při tým způsobu, jak buildím, ale pro nováčky možná lepší vidět video, jak to dělá nováček. Vím si kousek vaty, možná až moc. Či tam dám hodně, velmi to hodně sáhl tykvidu, bude se to napalovat, bude to na hovno. Takže ji dáme klidně o něco méně, jelikož mám slabou spirálku, musím taky dělat slabou vatu. Bych dělal větší spirálku. A bude ještě spruná. To možná ještě moc to. No, když ani ne. Musím víc motat. Jo, mimochodem, vatu. Vždycky. Originál pro to určenou, ne? Že koupíte v drogérii chemickou, jo? Tohle jsou naprosto přírodní vaty vyrobené bez chemických postupů a tak podobně, takže tady sám nebude stát, že vám z toho pojedu, že budete dýchat něco, co nemáte, jo? A ještě trošku zúžím, protože jsem jíral asi přece jenom hodně. Jsem tam tohleto bere do prdele. Jak říkám, jsem ještě takový amatér, takže já to dělám takhle. Už teď vidím, co úplně ty komentáře. Ty debile, vole, takhle se to nedělá, vole. Já vím, že se takhle nedělá, když to hubu. Straučím, budu to dělat líp, jako? Čokle! Protáhneme. Ar. Protáhneme. Tak na střed. Menušky a to rovnáme ho CCA zároveň s tím atomizérem, jo? Možná malinko přes něj, ne moc. Taky jde o model, vstupat, jak hluboko máte kanálky oproti okraju atomizéru, jo? To samý na druhé straně. Trošku jakože rozčešeme. Jakože roztáháme. Aby líp sála. Jo, nic víc. A normálně, když zastrkáme do kanálku, každý to má trošičku jinak, takže říkám podívat se, kde máte kanálek. Vidíte, kancelářská sponka, kde jsem uloval tohleto a docela to funguje. Až se tomu docela divím. Jo a to sami si uděláme na druhou stranu, pokud máme dual call, pokud ne, máme single call, tak to řešíme. Máme hotovo. No, ten kousek je dost dobrý, bych řekl. Já si radši dám méně vaty, protože nemám rád, když prostě jako měním likvid a furt se tím nastane. A pak míchaninu, že jo. Už jsem třeba nedostal problém s tím Aramaxem, tam to jako, že jelikož to vato sálu dost, to likvid, tak jako, že to... Vlastně musím tomu pak přizpůsobit výkon, že jo, toho, takže je to takový jedno s druhým, no. A to si přijde každý sám asi, co je pro ně ideální. Jak říkám, není na tom co zkazit, opravdu ne, jo. Tak, máme ji tam. To je nářadí lidi, to je nářadí za 10 000, tady to jako. To si říkat těma. A dělám tak, že popřu si to o ten závit a stříhám malinko na pravou stranu jako od toho. Že mám kousíček prostě přes. To se mi opravdu osvědčilo. Jinak lidi, berte si ostrý nůžky. No, jako to je takový základ, jo. To jako, neříkám, že musíte mít nutně ty tupí, co mám já. Jako je to takový stylovější, že jo, když řekne, já jsem makr, já jsem to udělal, vole, bez verce, jako ještě s tupýma ruškama. Kancelářská sponka. Tak, zase ho tam roztrkáme krásně, ty konce samozřejmě, jenom žádný násilí. Tam ta spirálka by jaký už možná nestačí, nebyla na očku do vyměnitele, ale mám. Mám ještě vydrží, ještě.
Vydrží trošku díl. Ale jako měsíc. Hmm. Myslím, že jo, úplně. Tady to vidíš, buď je spálená nebo není. Jo, to poznáš. A teď to nejnutější. Musíme jich zakápnout. Což děláme následovně. Dáme kapku na spirálku, na druhou, pokud máme dvě. A teď nasajeme vatu. Řádně jako namočíme. A teď, aby se nám jakože spirálka nasála a ta vata, aby jako vytáhla ten nekvit do sebe, tak na chvilku trošičku zažavíme a ofoukneme. Jo? A zakápneme pořádně vatu už. Někdo to dělá třeba i třikrát, já nevím proč, protože si myslím, že dvakrát ta vata už je mokrá jako kráva. Já jsem možná dal slabší kus, ale to nevadí. No a to by stačilo. Tak to je. Já jsem zapomněl kroužek. Nevadí, jak to tam dáme potom. Našroubujeme zpátky. A teď to nedotahujeme tak silně, jak jsem to dotahl na poprý. Jsem se přeskl ještě na očroubování. Stačí. Naplníme likvid normálně a necháme, já nevím, minutu, dvě stát, ani bys možná neposil. Hmm. Ale přece jsem tam, že jo, hozenej. Stačí. Celý mě zajímal obsah tohoto mizeru, víte, tam dávám víc, než toho Aromaxu. Tam jo, tam směl ty trubky a to dělalo hodně. Tam bylo sice 5, ale jako kolik bude tady v tom případě? Co? Bylo 5 ml necelé, kolik může být tady? Porovnej to s tímhle, když tady má 8. Tak to bude podobný, čověče. Hmm. A to je jedno. Budem to komplikovat, ne? Já jakož jsem idiot a dneska jsem si utrh, no tak mi to proteklo, jak jsem to plnil, nevadí. Toho se nic nestane, jo, tady to občas prostě prokápne. Hmm. Protože jak to vlastně rozeberete, tak ten likvid, co vy vypadl, tak ten zbytek vám tam může jako stéc. Důležitý, aby to neteklo potom. Když to poteče, mohli jste dát buď málo, nebo naopak moc vaty. Málo ne, moc. Ne málo taky vlastně přiřazení. Ale stačí stáhnout výkon při málo vatě a už to neprotíká. Takže pak to tolik nestaje, že jo. No, ale stačí. Našroubujeme. Tak jo lidi, nelíbí se vám styl ty nádoby, co máte v likvidu, prodej v likvidu tyhle flaška od likvidu. Stačí úprava, stačí jak zašpinit a máte super lahvičku. On dělá špinění, to je verze pro ty prodělníky. Příchuť síra a saze. Tak to jo. Ještě to tam dopsat. Tak, to je mezi pasem mě mod, jestli máme nový atomizer. Já dám, že jo, aby se to nastavilo samo, když nemám. Ale mám novou vatu, musím pohnout se spirálkama, jak si můžu zkontrolovat, že jo, jsem tady. A můžeme zkusit. A to neposledu hned prvním videu. Airflow, zavřel. Stáhnem. Nepratíká. Divné. Dělej, čeho jsi zajímavý. Měníš jenom vatu, možná nepatrně hned se spirálkama a máš jinou chuť, čověče. Jo? Jako trošku jo, ale máš tyhle, to máš jiný podání tý chuti. Není tady. No není. Není tady, jako, hodně, tady už nebyl, když já už jsem ti vzala dvůr.